Dobrý den, vážení diváci a milí přátelé Kladenského divadla. Moje jméno je Kristýna Čepková, jsem bývalou dramaturgyní této scény a dnes jsem se ujala role moderátorky, o což mě poprosil umělecký šéf Jarda Slánský. A protože dnešní hosté jsou mi velmi milí, tak jsem tuhletu nabídku ráda přijala. Myslím si, že ani jednoho z nich není potřeba příliš představovat, takže to vezmu opravdu velmi stručně a vlastně tím zároveň přivítám. Protože oba pánové jsou z rodu gentlemanů, tak jim určitě nebude vadit, když začnu dámou. Myslím, že to bude v pořádku. Aneška Rusevová pochází z Prahy, vystudovala herectví Činoherního divadla na Damu, ale také studovala na prestižní umělecké škole Ernst Busch v Berlíně. Po škole byla na volné noze, vyzkoušela si různé profese a od roku 2016 do roku 2019 byla v angažmá v Kladenském divadle, kde nyní hostuje. Milá Aneško, ahoj. Ahoj, dobrý den. Druhým hostem je rovněž absolvent herectví na Damu, rovněž pražský rodák, který ale Kladenskou Činohru označuje za své rodné divadlo. Herec, režisér, autor a já se nebojím říci i příležitostný muzikant a v poslední době též tanečník Miroslav Hanuš. Milý Mirku, moc tě zdravím. Ahoj, právě to tanečník už je minulost. Dobře, jo? Doufám, že se k tomu dostaneme. Žena tě nadonutila? No. A snad mi oba prominete, když řeknu, že to nejlepší nakonec. Je tu s námi náš vzácný herecký host, někdejší člen zdejšího souboru, který tedy působil i na jiných scénách v republice. A v neposlední řadě také ředitel Kladenského divadla, pan Vlastimil Čaněk, kterému bych s dovolením říkala pane Čáňo, což je po vzoru nám všem dobře známého a velmi milého režiséra Petra Svojtky, který vymyslel tady to oslovení. Pane Čáňo, já vás tady pěkně vítám, jak se máte? Já dobře, děkuji. Schází mě práce, to je všecko. Tak snad se nějaká brzy objeví zase. Myslíš herečka, ne? Jak ty? No, jinak určitě ty pořád to musím. Na baráku. No, na zahradě spíš než no, na baráku. Na zahradě. No. Já jsem taky v té koroně udělal práce. To je... Můžeš. Skvělý, já jsem chtěla ještě chvíli zůstat, to mě zajímá. Já jsem chtěla zůstat ještě chvíli u té herecké a divadelní práce. Vás tři spojuje mimo jiné inscenace Romance pro křídlovku, která se hrála tady v tom divadle a před necelým rokem, nebo teď už to vlastně bude rok, co měla Dernieru. A já bych se chtěla vás tří na tuhle inscenaci, podle mě výjimečnou inscenaci, zeptat. Asi poprosím jako prvního Mirka, protože on Hrubýnovu romanci pro křídlovku dramatizoval pro Kladenské divadlo a režíroval tu inscenaci. Tak jak bys zavzpomínal, Mirku? No to je srdeční záležitost, protože já jsem se etabloval jako režisér hudebních věcí a veselých věcí, což je fajn, člověk má s tím dost práce, protože ne každý se tomu chce věnovat, ale když touží udělat něco jiného, tak oni říkají, jenom že tyhle ty umělecké touhy má každý právě, ale ty hudební veselohry málo kdo jako dělá dobře, tak kdybys udělal tu veselohru. No ale tady vznikla příležitost, když jsem se asi po třetí vrátil do toho divadla, se v takových vlnách vracím, teď je to čtvrtá vlna vlastně, jo, korona má druhou, já mám čtvrtou. A když jsem odcházel z té třetí, tak jsem naposled jsem dělal Ondínu, což byla taky takový můj sen, tu jsem miloval a toho Hrubýna jsem taky miloval vždycky. A najednou byla příležitost, Jarda Slánský mi to umožnil, říkal, co bys chtěl dělat, a já jsem říkal, no já bych chtěl dělat třeba tuhle věc, on říkal, no jedna z dramaturgických linek, zrovna to ty si pamatuješ, určitě jsem se na tom podílal, byla česká jakoby klasika nebo česká tvorba, a já jsem říkal, abych si to ale chtěl sám zpracovat, protože ten klíč, který používali ostatní, se mi tak úplně nezdá, buď je tam vždycky ten hlavní hrdina jako starý a vzpomíná, nebo jsou dva. A já jsem chtěl, aby on byl mladý, ale už jako v sobě měl to stáří. Taková dvojjediná osoba. A já myslím, že to docela jako fungovalo. Bylo to docela těžký úkol herecky, ale to bych řekl, že fungovalo, však se na tom něco naučil mladý, ale... Jsem teď chtěla doplnit, že Matěj Vejdělek, který hrál hlavní úlohu, na té roli vyrost.
Ano, protože to byla jeho první hlavní role v angažmá, první po škole vlastně. Ano. A vlastně to nějakým způsobem se prolínalo s tím příběhem toho hlavního hrdiny. Je to nějaká iniciace vlastně, nebo vstup do života. A pro Matěje myslím, že to bylo fakt přímo jako na tělo. Jako vyrost umělecky, abyste rozuměli. To je on sám takový menší. On nevyrost. On ale nemá rád, když se to říká. Aha, tak. Já jsem proto radši dál to nerozvíjela. Přesně tak. No, a pak tam byla klíčová role samozřejmě ten dědeček. Že jo? A to jsem fakt říkal, kdo by to mohl hrát. Tady nebyl vlastně herec v souboru v tom a v těch letech. No a já už nevím, jak se to stalo, ale náhle jsem úplně byl osvícen a vzpomněl jsem si na Čáňu a říkal jsem, co, myslím, že jsem byl v Kašparu, kde ty jsi taky no. Jako pusa, a ptal jsem se, jestli jsi tam nestavil a co děláš. On říkal, jo, telefonoval, žije. Já jsem od té doby o tobě asi 2 roky neslyšel, nevěděl jsem, v jaký seš kondici, jestli nejseš na chalupě, že jo, třeba. A říkal, ne, prostě ten pořád jede. Jsem ti zavolal a já myslím, že to bylo šťastné rozhodnutí. Přivedl jsem Čáňu na první zkoušku, jste se s ním neznali, nikdo jste nepotkali v činnosti. A pak jste si ho zamilovali. Ano. A byla to moc hezká práce. Čáňa přišel a už jsi to uměl. Ty jsi to uměl na první čtení v podstatě. A byl jsi první, kdo uměl celý ten text? No. Takže já mám to štěstí, že pokud jde o divadelní text, tak to si 2x přečtu a umím to. Pořád, jo? Pořád, dodnes. Tak teď ale, mě naštval. Ale když mě pošleš něco nakoupit a já si to nenapíšu, tak přinesu polovinu. No. To je, ale to je zvlášť jenom tohle. Já k té možnosti zahrát si toho dědečka, samozřejmě, že to byl úžasný, protože já si vzpomínám, já jsem v podstatě dělal přijímace, teda kamerovky na ten Vávru film, jo, a dokonce jsem měl hrát tu roli toho cirkusáka, toho u ty střelnice, že jo. No, to byl samozřejmě. Květík, ne, potom? Mm-hmm, no, Štefan Květík. Tak už jsem jako pochopil, že se Vávrovi líbil možná víc než já, což je logicky. No a když mě to bylo nabídnuto, tak rozumíš, pro mě je Kladenské divadlo znovu navrácení do divadelního života. V tom divadle já jsem prostě zažil všechno. Já už předtím jsem. V divadle nikdy nebyly veliký platy. A já jsem se nikdy nebal fyzické práce. A než abych šel za ředitelem, aby mě přidal, tak jsem se vždycky ptal, hej, řediteli, nebyla by tady nějaká práce, kterou bych mohl vedle toho herectví dělat? No a vždycky se něco našlo, takže jsem dělal rekvizitáře, dělal jsem kulisáka, když bylo potřeba. A tady v tomto divadle přece jenom to byly takové významnější věci, takže jsem dělal vedoucího divadelka v klubu, takže jsem dělal vedoucího náborového oddělení, to je vlastně dneska oddělení pro styk pro diváky, že jo. Maloval jsem markízy, to znamená, že jsem přenášel fotografie na takový veliký plachty, že jo. Ručně je důležitý. No samozřejmě, to nešlo jinak, že jo, to se muselo, takhle se to promítlo a já jsem to prostě nějak obtak a pak jsem podle ty fotografie domaloval to, že jo. No. A vím, že mě dokonce Eva Jarošková přišla a říkala, prosím tě, ty jsi mě tady udělal takový vrásky. Jsem říkal, Evo, ale když tady ty vrásky neudělám, tak to nebudeš ty. No a v podstatě takhle jsem prošel tou profesí, až jsem skončil jako provozní ředitel. A to skončilo tím, že my jsme hráli vždycky. Na Kladně byla premiéra a v Mladé Boleslavi byla premiéra. A když se to odehrálo v těch divadlech, tak se to takhle přehodilo a my jsme hráli seriály. A nás to moc nebavilo. A nehovořil taky o tom, že
když to během těch 10 repríz nestihl, tak to představení zmizelo třeba za 3 měsíce. A tak jsme se dohadovali a jsem říkal, že to přece jde naplánovat. A říkali, co to vydáš za voloviny. Říkal, no máme předplatitelské skupiny. Ty lidi musí jít jednou za měsíc do divadla. Rukovzanci objednali den, tak proč by to nešlo? Režiséři musí teda dodržet termíny premiér. A já jsem udělal plán představení, takže v lednu jste věděli, co budete hrát v prosinci. Tak prostě ze mě udělali provozního vedoucího divadla. No jenomže já jsem přitom ještě pořád chtěl hrát divadlo. No a teď jsme třeba zkoušeli, najednou přišli z truhlárny a ty Čáňo, oni mě nepřivezli prkna, tak co já mám dělat? Říkal, počkej, až v 1 hodinu já přijdu za tebou, vyřešíme to. No a takhle za chvilku zase přišli z krejčovny. Čáňo, no my nemáme ty látky, kdo tam proto pojede? No a režiséři říkali, hele, víš co, buď teda dělej provozáře, nebo hrej divadlo. No, já jsem říkal, já si to vyřídím potom. No, nicméně jsem uznal, že to obojí dělat nejde, ale dost jsem se na tom naučil. A abych řekl pravdu, v díku toho si hrozně moc vážím těch lidí, kteří to divadlo dělají okolo. Oni ho milujou stejně tak, jako my herci. A mnohokrát i to divadlo zachránili. Protože to divadlo procházelo takovýma různýma etapama, kdy byla krize. Třeba taková krize jedna přišla, když nám zakázali hrát na jevišti. Kvůli tahům a kvůli tomu. A teď se říkala, tak co budeme dělat? Kde budeme hrát? Budeme hrát ve Slaným? No to nám nebude stačit. Načež ten Láďa Eisenreich přišel a předal jim návrh, takže se stáhla železná opona, vybourali se přední 3 řady, postavilo se před železnou oponou jeviště a my jsme se nikam nestěhovali a hráli jsme v Kladenském divadle dál. A v té době když jsem přišel ze školy, tak právě se hrálo před železem, no. Jak se říká. No. A já jsem přišel do divadla a to jsem nevěděl, šel jsem se jenom tady představit, jste mě pozvali, a šel jsem a byly železné dveře, že, co jsou, a tam napsané jeviště. A já jsem vešel na jeviště a tam stálo Rogalo. A já jsem si říkal, to je moderna tohle. Jo? Tady asi. To patřilo Vohankovi. Jo, a to bylo Jirky Vohanky, který využil, že neprobíhá na tom jevišti nic. A Jirka Vohanka, který stavěl ultralighty a je aviatik, tak vepředu se hrálo divadlo a vzadu Jirka Vohanka sestavoval letadla. Jaroušku, umíš francouzsky? Docela jo, chci z toho maturovat. Ale já mluvím o líbání. Tak to se držím spíš angličtiny. Znám a dobře ovládám všechny techniky líbání. Já vím, že k sobě natěsno si musí stoupnout líbání. Když půjdeš do Frantíku, nekousej do jazyku. Vím, já vím. Víš ty, že první líbání je značně fatální. Já vím. Znám a dobře ovládám všechny techniky líbání. Já vím. A můžu směle říct, mám na líbání nadání. Doufám, že nejsi nervózní, jen nebuď nervózní. Cítíš můj klid? Ty umíš
jak můžem na to jít. Na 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 na. Na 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 na. Doufej, vždyť první líbání je značně fatální. Já přísahám, že jen co dospívám, tak ti pusu dám. Já přísahám, že jen co dospívám, ti velkou pusu dám. Já přísahám, že právě dospívám a tak ti pusu dám. Já bych ještě zavzpomínala ráda s tebou, Aneško, na inscenaci, ve které taky jste se potkali s panem Čaňkem a měli jste tam krásnou situaci spolu na jevišti jako partneři a byla to inscenace Petrolejové lampy, kde ty si hrála Štěpku Kiliánovou hlavní roli. Tak jak bys zavzpomínala na tuhle inscenaci režii Petra Svojtky, teda důležité říct. No, tak ta inscenace měla derniéru vlastně nedávno. To bylo, tuším, 19. června. Nebo června. Mám dokonce pocit, že 19. června. Takže to je takový docela čerstvý vzpomínání. Ono i konec konců ta romance, která měla derniéru před rokem, tak to taky není tak dávno, že? Tak já nemám takový daleko sáhlý vzpomínky. To nevadí. A no tak ráda na to vzpomínám, protože to byla zatím asi jedna z mých největších a takovej jako nejobsáhlejších rolí a měli jsme tam krásnou situaci. Ale byla to těžká práce trochu? Že to byla těžká práce, no, byla nebo těžká náročná práce? Já říkám schválně těžká, protože jsem si chtěla udělat oslý můstek. Pozorní diváci té inscenace určitě postřehli, že si tam nosila na zádech dva svoje kolegy, nejen jednoho, Pavla Malinu v podání Jardy Slánského, ale taky svého milého spolužáka, který je do tebe zamilovaný v té inscenaci tedy a jmenuje se Synáček. Ano. A to hrál již zmiňovaný Matěj Vejdělek. A mě by zajímalo, který z kolegů byl těžší, protože ta odpověď je překvapivá. No? Já ji totiž znám. Přestože Jaroušek je postavou vyšší, tělem drobnější. A sice již zmiňovaný kolega Vejdělek je menšího vzrůstu, ale za to, jak si má svaly takový, tak byl těžší Matěj teda, no. Matěj byl... Což nás překvapilo. No, Matěj byl, všichni mysleli, že obráceně. A hlavně, když Aneška oba pány postupně zvedla v té inscenaci a vyhoupla si je celkem hravě na záda, tak často se z publika ozvalo takový, je! Ty lidi nečekali úplně, že bys to dokázala. No, ale nebyl na to aplaus někdy? Ne. Ono totiž ta situace, tak jenom to bylo při písni. To by při té písni tam by to byl tam aplaus po písni. Aplaus po písni, no. Ale potom už se to moc, ta atmosféra tam, byla tam taková, že už se to moc to úplně teda, to by mě asi dost rozhodilo, kdyby tam byl aplaus. Právě. Ale pane Čáňu, vy jste tu roli tatínka Maliny, starého Maliny, vy jste ji hrál vlastně tady v divadle už podruhé, protože poprvé jste ji hrál v Klicperově divadle, ano. Hradci Králové, v té úplně první české, vlastně ve světové premiéře, v první inscenaci. A jaké to je hrát tu samou roli ve dvou úplně odlišných inscenacích ve dvou divadlech? Já myslím, že jaké to je. No, člověk k té postavě hledá jak nejlíp se s tím vyrovnat, jak nejlíp být, jak nejlíp být pravdivý. Já to neumím jinak říct. Jo. Já jsem měl v životě dva režiséry, kteří hrozný protiklady. První byl Aleš Podhorský, ten mě učil ještě v posledním ročníku. Jo. Na jamu? Cože? Na jamu. Na jamu, ano. No. Vím, že se mnozí mý kolegové smáli, když jsme tam jako absolventský představení jsme hráli Vojnárku a já jsem hrál Hrušku ve Vojnárce. To byl
starý zpěvák, dědek, že jo. A mě bylo 22 let, no tak jak jsem měl hrát starý hrušku, tak jsem se všelijak vytvořil. Jo, a říkal, pochválím pán, k vám dostatku je hezky do vrchu a sluníčko pěkně praží. A ten podhorský vždycky říkal, Čaněk, jsi továrna na blbé intonace. No a kam jsme zabludili teďka? K režisérům, výborně mi nahráváte, no já moc děkuju. Ještě to dořekněte a půjdem tady k panu režisérům. Dalším významným režisérem byl v mém životě, když jsem přišel do Hradce Králové, když jsem tady skončil, šel jsem do penze a už jsem si myslel, no tak už je konec, je ti teda přes 60. Pardon, můžu k tomu jenom drobnou, k tomuhle tomu navážu. My jsme se nedávno setkali na natáčení Ulice spolu, no. Pane Čáňo. A představovala jsem Čáňu mému kolegovi, seriálovému manželovi Honzovi Řezníčkovi. A Čáňa se rozpovídal, jako říkal, já jsem byl v Kladně, tak jsme se bavili. No a pak jsem šel do penze a to jsem si říkal, že je konec, tak pak mě zavolali z toho Hradce, no to už jsem byl ale v důchodu a já mu říkám, no jo Čáňo, ale to už před 30 let. No to je pravda, takže jsem, a tam jsem se setkal s režisérem, kterýho mnoho herců doslova nenávidí. A to s Láďou Morávkem. Jo. Samozřejmě s ním se nehrálo nic normálně. Já si vzpomínám, taky jsme hráli tam Marišu, že jo, a on mě zastavil a říkal, Čáňo, mám pro vás krásnou roli. Budete hrát Lízala. A já už jsem se těšil na ten monolog v hospodě, že jo, jak tam má ten Lízal, jak se hádá s tím Vávrou. Načiž šup, celá hospoda se škrtla. A prostě obrátil tu inscenaci tak, že ne Lízal je ten, kdo to celý to, ale Lízalka. A že vlastně Lízalka je bývalá Mariša, která se musela vzít Lízala a teď mu dává zakouřit. Ono nebylo vždycky marný to, co ten Morávek po lidech chtěl. A já jsem ho za to nikdy neodsuzoval. Takže on vždycky na mě křičel, nadával mě. A pak přišel a říkal, Čáňo, vy víte, že jsem blázen, víte. Já jsem to tak nemyslel. Míro, ty nekřičíš moc jako režisér. Já jsem tě zažila minimálně, a vůbec to nebylo na herce, ale nebudem říkat, na koho to bylo. A bylo to málo. A bylo to málo? Mám přidat? Ne, tím chci říct, že to bylo jako pochopitelný. A to se někdy stane. Já myslím, že jsem křičel asi 3x, jako, že jsem opravdu křičel. To já jako nedělám, to já to taky nemám rád. Já Čáňu obdivuju, že on tady skončil, že jo, a šel si vlastně na chalupu. Já jsem říkal, on jde na chalupu, pte u Hradce máš, no, chalupu. Že? No, jasně. No, ale pak koukám a Čáňa hvězda Hradeckého divadla, jo. A u toho Ládi Morávka ty si hrál mnohokrát. Všecko, že jo? Všecko. A já právě jsem... Já bych to asi nedokázal. Já jsem si říkal, ten Čáňa je mnohem modernější než já, ten Podhůrský v něm něco za to. Já bych to asi nezval. Na mě, kdyby se křičelo, já bych plakala utek. Ne. Já asi jo. Mě to vždycky jsem si říkal, krucivě. Já to řeknu takhle. Co toho Láďu nejvíc zlobilo? Že on třeba mě něco chtěl říct, a když mě to chtěl říct, tu připomínku, tak já už jsem mu skočil do řeči a začal jsem to, co on chtěl říkat, že bych to zkusil takhle. On mě říkal, Čáňo, jdete někam s tou vaší iniciativou. Jo? On mě to nikdy nemohl říct a já jsem to řekl před ním. Jo? Ale já zase, Mirku, bych rád jako pochválil tebe. Tak jo, dobrý. Budeme chválit Mirka. Samozřejmě, že já jsem byl hrozně vděčný za to, že jsem se mohl do toho divadla vrátit, protože to je srdeční záležitost. No, prostě pro mě je to je let, že jo, spojený s tím letím divadlem. Ale když se vrátím k tomu, tak je sice faktem, že
se mi třeba ten dědeček podařil, že to. Ale bez tebe bych to nedokázal. Protože... To nevíme. Já bych se... Ale ne, to vím, protože prostě chtít, aniž bys to věděl, tak jsi mě vedl, tak jsi mě dával impuls k tomu, jak, co, kde. Teď vím si, kolik věcí z toho jsem nevymyslel já jako herec, ale vymyslel jsi ty jako režisér. Mirku, jaká byla tvoje, nebo co byla tvoje první režie na Kladně? Já myslím, že Jonáš a spol, že my jsme tenkrát přišli, nás tady bylo víc, no. Mladěchů, že jo, já jsem přišel s Mirkem Táborským, ale ten v tom nebyl. Luděk Čtvrtlík tady byl, Nela Boudová, Dana Černá, Ondra Stýblo, no. No a prostě jsme přišli a byli jsme trošku mladí, jo, a já jsem teda nikdy, já jsem nikdy moc mladý nebyl, jo? Takže já nejsem překvapený tím, že jsem starší. Já jsem vlastně teprve dozrávám tam, kde už jsem celou dobu, ale no, chtěli jsme si udělat něco jako svýho v tom velkém repertoáru, protože tady existovalo naproti divadlo že jo, v klubu. Tak jsme si řekli, uděláme si něco, no a teď jsme neměli žádného režiséra, teď jsme byli sami herci, tady byli tři režiséři v té době. Hanka tu ještě nebyla, to přišla pak rok na to. Rok na to, ano. Tady byl Gerik. Karel Prožek tu byl. A myslím Jarda Vostrý. No, tak byli dva asi. Ten je Vostrý tu nebyl v té době. Ještě. Tak tady hostovali prostě. A my jsme říkali, no a neskusil by to někdo? A já jsem... Vždycky jsem jako k tomu tíhnul, jsem trochu takový encyklopedický, i ta pedagogika jako herec, kdy mě zajímala, tak jsem říkal, já bych to jako zkusil, jestli jako to snesete, abych na vás mluvil, protože je to, a pak jsem se k tomu několik jako vrátil, je to divný vylíst z toho souboru a začít ty kolegy jako režírovat, ještě úplně tak začít. No ale první byl, všichni jsme si řekli, že máme rádi Suchýho a Semafor a písničky. Suchý v té době ještě, že jo, před revolucí se tak úplně nesměl a tak jsme s tím přišli za ředitelem, že jo, říkali jsme to a říkali, no klidně, co by ne, tak jsme to udělali jako v takové barové úpravě. Tam začalo to, co jsem pak leta dělal, že jsme, každý se vzpomněl na to, na jaký nástroj hrál, ta kapela byla v zásadě herecká, že doplnil to Ivan Lehký, který byl zvukař a hrál na kontrabas. A Zoltán Liška to nakorepetoval, pak se to mnohokrát jako hrálo, bylo to oblíbené, pak jsme dělali Limonádovýho Joa. A to si pamatuju, že to Zoltán Liška korepetoval a on to korepetoval v Praze. A já jsem mu diktoval, kdo přijde jako Ferman. Říkal jsem, přijde Luděk Čtvrtlík a potom tam o 12. čekají tu Nelu. Jako Nelu Boudovou, jo. Ale Zoltán Liška, který je hudebník, čili maličko mimoň, tak on mi pak volá, Nela ta to celý popletla, nepřišla vůbec, to je taky kamarádka, a on říká, ona tu ještě není. A říká, kdo tam měl být? A říká, Tunela. No, kdo? Tunela Boudová. Říká, jaká Tunela? Jsi mi to nadiktoval. Říká, čekej Tunelu. Já jsem si napsal Tunela. Říká, jsi normální, co pak se někdo jmenuje Tunela? Tak to byla taková moje první chyba ve Fermanu. To je památná chyba. No, Tunela. Řekl, je to normální? To mě připnalo tady jednou. Ne, pojď s historkou, Anešku. Ne, to je to samý, jako že byl jeden produkční v opeře Národního divadla, byl to Kanaďan, nebo jmenuje se furt, tam myslím je Don Nixon. Don? Don, jako Don, no a já a nějak jsem něco s mámou se bavila, já říkám, ještě musím zavolat Donovi. A máma, no tak tam zavolej, ne? A já, a ne, tak to jako já potom, no tak volej do té noviny, jestli máš volat Donovi. A já říkám, no ne, Donovi mám to. TV Nova, že jo? Tunela, no. Zavolám Donovi. Ale Nova existuje, ale Tunela prostě neexistuje. No, Hele, Mirku, a dověděla se to ta Nela, že byla Tunela. Hned jsem mi to řekl, že jo, okamžitě. Tak je to v pořádku. Tunela.
Ty se se svojí manželkou, choreografkou Janou Hanušovou, seznámil tady, nebo začal tady, no, tak tady? Tady, no, na tom Jonášovi se mnou. Já jsem ji teda znal, ona mě učila na škole, já jsem její student. ale my jsme stejně staří, stejně mladí jsme, zatímco já jsem ještě trochu mladší o rok než ona. A ona, když končila, tak si chtěla přivydělat, tak šla za někoho učit na Damu jako záskok, pak tam 30 let zůstala, protože se jí to tam nesmírně jako líbilo, pak se jí to už nelíbilo, tak zase odešla. A tam jsme se jako poznali, ale nic jsme jako spolu neměli. Jo, ale ona říkala, že tehdy už jsem se jí zdál, že jsem krasavec, ale přišla tam a měla pocit, že přišla do nějaký integrovaný třídy, protože některý v té třídě byli krasavci, jako jsem byl třeba já, Rostě Čtvrtlík, to byl chlapík, Rostě už nežije, Martin Dejdar a to. A pak tam byl třeba Peťa Vacek, jo, který mám rád, ale který vždycky vypadal jako velká ještěrka. A pak tam byly různý alternativní a ona si myslela, já nebudu těm kolegům pát, kdyby to náhodou zahlídli, ale ona si myslela, že třetina těch lidí je postiženej, když začali dělat ty pohyby a vypadali u toho všelijak. O Peťovi vím, páč Peťa ví, že je varan prostě. Jo. On vždycky, on měl doma dva varany. Takový veliký ještěry. Takže se jim podobal. No, to je jako, jako se člověk podobá psovi. Jasný. On byl podobný jim a oni byli podobný jemu. Takže tam bylo jasný, kdo koho krásný krmí. Krásný vztah tam byl. No. A ta Jana tenkrát, a já jsem patřil do tý, k těm krasavcům. O tobě, Mirku, je známo, a já to můžu potvrdit, že jsi velice precizní, ty jsi teda precizní ve všech složkách inscenace samozřejmě, ale že velmi rád svítíš, dlouho svítíš. Je tady historka kolegy Slánského, kterému si velice dlouho nasvěcoval holinky v Baladě pro banditu. A jak to máš? Vnímáš ty to tak, že jsi nějak jako velmi precizní, nebo je to pro tebe standard takhle pečlivě svítit? To je pro mě standard a někdy nejsem rád, že z toho neumím jako slevit. Ale ten obraz přece jo. Je na základě těch barev a toho všeho, co tam... No, těch úhlů. Že já jsem jako technicky zdatný, tak já prostě, já jsem výtvarně nemožnej. Jo. Já jsem závislý na výtvarníka a v případě kostýmu jsem úplně vyřízený. Proto já musím mít výbornýho toho. A oni mě stále přivádějí do rozpaku, třeba Katarína Holá, když jsem s ní dělal, tak ona mi nosí vždycky takový malý čtverečky, látky a teď mi říká, a z toho ušiju tu třeba Janu Drbohlavu. A já říkám, co mi to říkáš, prosím tě, já si to vůbec nedokážu představit. A za chvíli jiný čtvereček. A říká, až budeš mít celou Drbohlavou, tak mi ji ukaž. Ale neukazuj mi ty čtverečky, já si to nedokážu představit. Ale s dekorací a tím, jak já jsem byl taky kulismenem, tak prostě tyhle ty věci prostorové, ty já cítím a s tím světlem rád pracuju. I nemusí to být složitý, nemusí to divadlo mít nějaký velký dispozice, protože třeba divadlo jako tohle je pak důležité, aby mohlo vyjet na zájezd. Na zájezd. Jo? Ale prostě s jedním světlem se dají dělat krásné věci a balada prostě byla balada. Ostatně v romanci Pro křídovku jsem taky rád svítil, že jo? Měli jsme tam taky vodu, že jo? To byl dlouhý pokus, jak se Aneška koupala ve vodě. Takže ano, to si vzpomínám, že Jarda asi dva dny stál na praktikáblu a já jsem se mu snažil nasvítit holinky s panem Dragounem, což byl tady legendární osvětlovač. Teď jsem si vzpomněl, že co jsem zjistil, a to jsme zjistili s panem Dragounem společně, že co se nejhůř dá nasvítit, je voda. My jsme, protože v Ondýně pršelo, po celém jevišti tekla voda na konci jako. A člověk takhle v dešti, nebo jedeš autem, viď, máš pocit, že ta voda se do té vody, my jsme si to celý připravili, svítili jsme do ní z boku, ze spoda, aby to dělalo uhly. Nic, do té vody se dá svítit jenom kontra. Člověče, jenom kontra. A další problém, který se nedal nasvítit, byla hvězdička na vrcholu Internacionálu, když jsem tady dělal šakalky. Jsem říkal, pane Dragon, mám vynikající nápad. Uděláme ji z těch odrazek,
prostě, co mají nákladňáky, takhle, no, jo, no, oni no, si no. tam takovou folii lepí a teď to svítí jak blázen. Já jsem to někde koupil, teď jsem to tam nalepil, že bude sláva s Dragounem, ten na to vrhnul 2000. Nic, normální tma. Ono to nemělo odraz, jo. Nic, ono to funguje, to mě nenapadlo. I pan Dragoun byl překvapený. Jenom v úhlu toho světla, že když autem svítíte na to a jste jako, že jo, v tom autě, no tak se to odráží na vás. A jak se dostanete 2 metry vedle? Tak už to nesvítí. Tak to nesvítí. Prosím vás, teď byste to někdy zkoušeli, tak to nesvítí. Museli jsme to udělat aktivní, že tam pak v tom něco bylo. No. To si budeme pamatovat. No hele, my jsme na to vrhli asi 20 světel, pak že to jako poskládáme ty úhly. Stejně si šel hledištěm, svítí, nesvítí, svítí, nesvítí, svítí. Žádný světla na svícení nám nezbyly a hvězdička svítí, nesvítí. No, to byly čili dva velké problémy. Z některé strany to ano. viděl, jak, z jak si se blížil úhlu, některýmu úhlu z některého světla, tak ti svítila a pak zhasínala. To byla potvora, ta hvězdička. Aneško, ano. Hvězdy, taky opět krásný oslí můstek. Ty jsi pohybově velmi nadaná, bych řekla, bývalá moderní gymnastka. Bejvávalo, ale něco tam zůstalo přece. Tanečnice a myslím, že ty tvoje pohybové schopnosti byly tak jako probleskovaly v jednotlivých inscenacích, třeba Umřít smíchy, kde si dělala takový krasobruslařský provaz nebo roštěp. Nebo co to bylo, a tak dál. Ale já jsem si říkala dlouho vlastně ve tvém angažmá, že škoda, že si pořádně nezatancuješ na jevišti tady, ano. Ať jsme teda činoherní divadlo, tak jsem si říkala, ty by ta Aneška si zatancovala, ale pak přišel. Ale pak zase přišel Mirek. Mirek, takže já bych tady ráda zavzpomínala na inscenaci Jak umřít na rock'n'roll, která se, bohu dík, vrací na repertoár. To se mně strašně líbilo. Tak to jsme rádi. By... Tak začne Aneška. Ano. To bylo vynikající. Ono to bude. Ono to bude, pane Čáň. Bude zase. No, to, k tomu je to celý ve skladu. My to zase rozjedeme. Tu tramvaj, tak. Tu tramvaj. Aneško, zavzpomínej na Mikyho. No to bylo něco. To bylo před 2 lety, jsme to zkoušeli, že jo? Vlastně, no budou to 2 roky. Budou to 2 roky, no. Tak snad to zase oprášíme. A no pro mě to byl takovej jako návrat, tak mě zase učila Jana, že jo, Hanušová manželka, Mirka mě učila samozřejmě taky pohyb na damu, takže jsme se zase takhle hezky setkali po letech a s kolegyněma, s Bárou Janatkovou a Bárou Hrnvavsíkovou jsme teda vlastně víc než herecky vyloženě opravdu trénovali ten tanec a zpěv, což pro mě jako ten tanec, já si vždycky myslím, že je pro mě jako jednodušší, protože jsem to opravdu odmala dělala. Zpěv, tam já mám své rezervy, já jsem k tomu taková skeptická, nakonec se to nějak naučím, teda ty dané písničky třeba snad. Ale u toho tance tentokrát jsem se jako ten rock and roll jsem se docela zapotila, že jo? To jsem jako i trochu zhubla snad v té době, protože jsme s Janou teda makali. A makali jsme tak strašně moc a nás to tak strašně s těma holkama bavilo. A vlastně nikdo jsme jako nepolevovali i v té, tak někdy se říká, tak markírujte, protože jsme tam jezdili furt dokola ty choreografie, pak furt na těch zkouškách, pak i na světelných zkouškách. A my furt do toho šlapali jako hrozně naplno. A pak byla jako 2 dny před tou premiérou a já jsem čím dál tím hůř jako šlapala a šlapala a furt jsme jeli, prostě furt to jako to. A já už jsem se jako cítila a vím, že den před tou premiérou moje teta slavila narozeniny a někam jsme šli na tu osla a já jsem šla jak taková babka, už jako takhle. A máma říkala, co tě? Já říkám, no já už jako vůbec nemůžu chodit prostě. A říká, jak to? Já říkám, no my jsme úplně jako vyřízli, co mám nějaký asi jako namožený ty achilovky, no já nevím prostě. Já to, tu premiéru jsem odtančila, pak ty dvě reprízy teda nebohý, co pak dál se to jako bohužel nehrál. No a při té třetí nebo druhý, při té druhé repríze, já jsem v půlce opravdu řvala bolestí, jsem fakt brečela, protože jsem doma, já se bála, že to nedohraju. To přes... No já měla zánět achilovek jako prasa, chodila jsem na opichy. No. Hej, pane táži se zoufale, řekněte mi, kde je tady na povodí brod. Vedu tam na druhou stranu skot. Šerifa mám v patách, tak bych to rád natáh a řeka tu tak uhání. Je, řekněte mi, kde tu leží brod a poznáte, že čím je není škod. Tenhle ten šerif je jak saň a používá hned zbraň a už mě skoro dohání. Jenom přechod přes řeku mě zachrání. Řekněte mi, kde tu leží brod. Wow. Thank you.
Když mi tedy nechcete nic říci, zapalte pak na mém hrobě svíci. Jak je z toho vidno, nic svá není stydno a to mě hrůzu nahání. Je, řekněte mi, kde tu leží brod a přišel by mě převelice vhod. Já totiž slyším koní cval a musím nutně dál a kohoven to zavání. Jenom přechod přes řeku mě zachrání, řekněte mi, kde tu leží brod. Jenom přechod přes řeku mě zachrání, řekněte mi, kde tu leží brod. Já musím ještě se vrátit k Micky Volkovi a k Jak umřít na rock'n'roll, protože jsem to chtěla trošku pojmout jako takovou pozvánku. Já doufám, že na jaro, že opravdu se setkáme znova. Kdyby si jenom, Mirku, protože řada diváků to nestihla tím, že se to hrálo vlastně jenom třikrát, pak byly prázdniny a pak víme, co se všechno stalo a rok se to vlastně nehrálo celou sezónu. Já už nevím, co se stalo. Přesně. Mám okno takové. Tak já jsem se chtěla jenom zeptat, my to víme samozřejmě, ale kdybys nám zopakoval, nebo tak hezky, jak ty to umíš, přiblížil, co tě vůbec vedlo k tomu napsat takovouhle netradiční hru zrovna o Micky Volkovi? No, to je z toho šuplíku těch snů, jako když jsem mohl dělat tu romanci, tak pak jsem měl prostě, já mám rád ty umělecký jako osudy, to mě zajímá, takových těch lidí, buď starých, nebo těch na hraně, vždycky jsem si taky rád obsazoval starý borce. A toho Micky Volka, to mě vždycky, a taky mám rád rock'n'roll, a tím já jako končím nějak, jo, já mám rád prostě starý věci a pak Big Beat a rock už nejsou moje muziky, ale rock'n'roll je prostě muzika, kterou já mám rád, tím úplně to vždycky ožiju. A osud toho Mickyho Volka, toho českého krále rock'n'roll, mě přišel tak jako fascinující, že jsem měl touhu to udělat, ale tu touhu jsem měl, já nevím, 20 let, nebo co, pořád jsem to téma v sobě nějak nosil. A když zase Jarda říkal, nemáš nějakou touhu, divadelní teda, jo, jako. A jsem říkal, no tady to bych chtěl zkusit, ale já mám jenom ten námět a tu myšlenku, zatímco u té romance jsem měl ten slavný titul a tu předlohu a tak, že jo. A teď jsem říkal, ale to nebude jako komický muzikál, ani to vlastně nebude muzikál, nebo já nevím, co to je. A on mi dal tu důvěru a spolu jsme na tom taky potom pracovali, na tom textu, který já jsem průběžně dopisoval podle toho, jak to šlo. A tak to byla hrozně zajímavá práce, kterou mi pak bylo líto, že teda nepokračovala, ale s tím koncem já jsem nebyl úplně spokojený, takže na druhé straně můžu říct, že tady to přerušení, který mi jako poskytla ta kladenská radnice, že jsem jako mohl přemýšlet a že ten konec trošku asi předělám. Je. Dopracovat ještě, tak se spojíme potom, já budu ráda. Spojíme se. Já velice na to vzpomínám, protože mě vždycky po dobu přípravy tady té inscenace a zkoušení vlastně každé ráno téměř mě budil e-mail od Mirka Hanuše, zhruba mezi 6 a 7, což se hodilo, to jsem tak vstávala na cestu do Kladna a tam byl další díl. Já jsem to měla jako seriál. A vždycky tam byla další zastávka tramvajová, ano, protože ten Micky Volek v té hře jede tramvají a tak dál. A musím říct, že to bylo jako nesmírně dobrodružný, že jsem vlastně takovouhle práci ještě dramaturgickou nezakusila. Děkuju za to. Protože mně se ty věci zdají v noci. Jo? Mně se i to, já se pojám na Fermán, co zkouším druhý den, tak já tu hru, já si ji nějak nepřipravuju. V mý režijní knize najdete technické poznámky, ale nic tam není. Já ji jako mám to. A teď, jak jsem herec, tak taky pracuju prostě tím. A lehnu si a mně se to pak zdá. A já třeba v noci musím vstát a udělat si nějakou poznámku, která říká, to je výborný řešení. A pak zjistím, že je třeba blbý, jo? Ale to je jedno. A protože jsem tady neměl ty texty, na první zkoušce jsem měl 5 scén a jich tam přitom, já nevím co. 13. A pak ještě byl takový planý pokus, že mám takový skici. Jarda už byl trochu nervózní, možná všichni byli nervózní, že hra už je ve druhé třetině a není napsaná, že jo? A já jsem říkal, nebojte se. Mirek jako Mozart, to má v hlavě. No musel přijít ten tlak, jako no já, ten tlak, no. A tak jsem najednou dostal ten impuls nějaký ve 4 ráno, že vstal jsem, nebo jsem taky nespal celou noc, jsem nad tím začal hloubat, 3 hodiny nic, pak nápad,
špatný, pryč, jo, no. No a když jsem to měl, tak zase jsem to musel rychle, tak jsem to rychle poslal a tak jsme to rychle vytiskli, jo, a v 9:30, nebo kdy byla zkouška, takže v 9:30 a 10 minut byly texty a bylo nový překvapení, co jsem zase jako, a Jirka Bohanka vždycky dělal takový krásný etýdy kolem toho, jakože že úplně omdlívá z toho, kolik je toho textu, že jsou to třeba 4 nový další stránky. Teď to vždycky skládal různě a bylo to strašně jako fajn vždycky ty jeho, bylo to jeho, ta jeho růza, že se to musí naučit. Ne, já teda musím doporučit divákům, kteří to neviděli, a možná i ti, co to viděli a vyšli znovu, protože to je tak vynikající představení, že prostě úžasný, no. Navíc totiž ono to nějak se spojuje s tou tradicí, s tou minulostí tohohle divadla, kdy v tomhle divadle ta muzika vždycky hrávala moc velkou roli, no, že jo? Protože tady ta možnost byla, protože tady dělalo spousta jako hostů třeba, protože Poldovka měla svůj symfonický orchestr, horníci měli svůj symfonický orchestr, čili ti muzikanti šli večer hrát za 5 korun, nebo já nevím co. Teď tady byly dva pěvecké sbory, Smetana, Slovanka, čili ty pěvecké sbory zase šli večer hrát. To Kladno bylo vždycky hudební, tady normálně v parku se hrávaly koncerty, že jo, v neděli odpoledne. Prostě to Kladno bez ty muziky jako moc nebylo. Taky tady teď jsme na zkušebně, ale když já jsem nastoupil, tak to se pořád ještě jmenovalo baletní sál. No jasně. A ten baletní sál tu byl, protože tady skutečně byla opereta. Tady byly tyče normálně, všecko. Oni tam ještě jsou, ale jsou noví. Ale tady skutečně byl balet. Že? No byl, tady byl. Tady byli slavní dirigenti, no, který pak postupovali dál v té operetě. A proto tady straší baletka asi. Jo. No, tady v tom divadle to víš, ne? Baletka. Ano, no, to v tomto divadle bylo hrozně moc slavných lidí. Ty víš, že tady straší baletka? Nevím, ale mě nestrašila nikdy. To jsi tu byl ředitel. No, říká se to, ne? Jo. Tady straší baletka. Já myslím v Národním, že straší baletka. Ne, no to je možný. Že každý divadlo se říká, ne, že má svého ducha. Jedno je jasný, že to divadlo stojí na hřbitově. A to je pravda. To je pravda, no. Mě si měl už získanou, bezbranou a spoutanou. Pouta tvá mi zůstanou, ty sám si šel, co já. Láskou byl si stálou, záštitou i skálou, zahrnul jsi mě chválou, sto lží a já jsem tvá. Byl jsi jarní víra, byl jsi letní spasení, proč to štěstí zmírá, když se sejde s jesení? Má lásko, hřej dál duši mou, samotná má hrůzu před zimou. Život mám tak zdlouhavý, jak to jen má touhavý. Proč jsi dál tak zdráhavý? Snad přijdeš, jen ptát se dá. Byl jsi jarní víra, byl jsi letní spasení. Proč to štěstí zmírá, když se sejde s jesení? Co dál, jsem tvá. Proč to štěstí zmírá a proč láska zaniká? Proč je v kráse míra, ale smutek zaniká? Jsem tvá,
tahle ta doba je opravdu šílená, nejen pro nás divadelníky samozřejmě, ale je to takový hodně náročný období. Máte nějaký osobní trik nebo metodu nebo nějaký rituál, co děláte, aby vás to úplně nesemlelo, abyste si z toho nezbláznili teď? Co tak jako pomáhá na špatnou náladu nebo nějaký obavy, Aneško? No, začneme u tebe. Začneme u mě. Asi hodně pes vlastně, protože nám zemřel loni před Vánocema. Máš vlasy na portu. Jo, no. Je. No. Nám zemřel předchozí teda pejsek před Vánocema a tak jsme si v lednu pořídili štěně, protože bez psa jsme to dlouho nevydrželi a máme ho s mámou ve střídavý péči. A vlastně jako celou už tu první vlnu teda jsme měli doma to malý štěně, s kterým je sranda, že jo? Takže to musím říct jako mimo jiné teda různý, samozřejmě na mě padají různý chmury a tak, ale celý ten rok s náma vlastně roste tohle šílený blázivý štěně a s ním je teda docela sranda a tomu je to celkem jedno, že je nějaký koronavirus, že jo? Tak to třeba musím říct, že je dobrý rozptýlení, no? Jako teď takhle první, co mě napadlo. A co ty, Mirku? No, já, na mě to moc jako krušně nepůsobí. Já jsem sledoval takové hlášení pro důchodce a oni říkali, psycholog říkal, podívejte se, to skončí, ten život půjde dál a vy tomu nepodlehněte, protože jak ty lidi byli jsou zavřený doma, tak třeba viděl jsem moji maminku, která prostě si pustí televizi, že jo, nějakou trojku třeba, na celý den tam se mluví o tom, jak se to celý hroutí. Říká, ne, podívejte se, večer, minutu na zprávy, jaký je stav, zorientujte se a dál prostě tomu nevěnujte víc, než je jako nutný. Já dodržuju všechny ty pokyny, které se dávají, protože nejsem prostě herec epidemiolog, jako někteří kolegové a jiný chytrý. Prostě věřím, že snad vědí, co říkají. A já jsem, člověče, tak uklizenou dílnu, tak vyhrabanou zahradu. To jsem neměl leta, koronaviru, děkuju za tuhle tu možnost. Jako. A taky jsme hodně byli spolu jako rodina, protože škola nebyla, divadla nebyly. Teď třeba točím, ale na jaře se ani netočilo, že jo? Teďka se to chápe jako výrobní činnost, tak prostě se pracuje. Tak kdo není úplně závislý, vím, že kolegové, kteří čistě dělají divadlo, mají prostě problém, ale to se překoná. Mám kamarádku houslistku, která dělá v Bílé pokladní a večer cvičí. A ona říkala, hele, já jsem potkal úplně jako jiný lidi, a vlastně to bere jako pozitivní věc. No, takže já vím, že jsou to tragédie, prostě nemám rád ty lidi, co to zlehčují a řvou někde, že to je celý vymyšlený, to teda vůbec nechápu, jak tohleto je možný, nebo jako ty lidi, co mají ty kryptoteorie, že nás chtějí očipovat, to mi přijde fakt jako bizarní. A pak nás budou pozorovat. No tak prostě já tomu nevěnuju víc, než si jako zaslouží ta nemoc. Kdyby bylo potřeba, uvažoval jsem, že bych šel třeba dělat nějakého dobrovolníka nebo takové věci, kdyby to bylo potřeba, že jo. Ale zase nic takového neumím speciálního. No tak já té nemoci jako nedávám víc, než si zaslouží a ona si jako moc nezaslouží. Tak jí dám těch 5 minut denně a... To myslím, že to je velmi dobrý návod, dobrý jako zorientovat návod, se základně, ale moc se v tom jako ne. No, no, a to říkali právě těm důchodcům a já jsem si říkal, už taky budu důchodce a pojedu podle toho. A co ty děláš? Tak přesně, ne, já prostě, když jsem zjistil, že když pustíš televizi, já ti kdykoliv pustím, tak mě najednou začnou buď vyprávět o koronaviru, nebo o americkým prezidentovi. To tak to takhle zmačknu a vypnu to. Jo? Že americké volby přehlušily, že jo, na chvilku. Jako, takže tohle, ale v podstatě já nemám takovej ten pocit, já si nějak věřím, jo, a nehovoře, pro mě je takový to ohromný štěstí, že já tam mám ty pravnoučata. A teď si představte, takovou 4letou vnučku a roční vnučku a oni vědí, že u dědy můžou cokoliv. Takže prostě tam jsou furt. A já mám co dělat, abych uhlídal ty věci, aby mě to nerozbili, aby když to vyhážou z těch šuplat
aby mě to tam zazdávali zpátky, jo. No tak ale když se na ně díváte, oni vám něco ničí, ale to je tak krásný. Vidím ty očička tak zářej to štěstím, štěně, no. Že jo, to je tak něco nádherného, že jo. Tak prostě já absolutně nemám přemýšlet o tom, ani mě to prostě nenapadne, že bych něco... Je fakt, že to dodržuju, že prostě roušku nosím, když těch břevnici, když jdu do lesa, no tak... Seš jedinej? Jsem jedinej. Tam nikdo jiný není? Nebo jdu s tím svým kamarádem, že jo, který má teda jednu nevýhodu, že mě furt vypráví o nemocech, který má, ale to je jedno, to já takhle beru jako kulisu, že jo. Ale jsem rád, že někdo mluví, někdo to nejsem sám, že jo. No a pak jsem s těma dětma, no a pak jsem tam, něco dělám na ty zahradě, ale trošku mě ta zahrada, máš výhodu jednu, že ta zahrada je tvoje a ty si tam můžeš dělat, co chceš. Kdežto já jsem u dcery, víš? A když já chci něco uříznout, nebo něco tohle, ne, prosím tě, nic neřeš, já to nechci. Takže... Já tě když tak pozvu, jestli máš dobrou pilku, že bys si u mě mohl říznout. Na jo? Mám elektrickou i motorovou. Tak to je skvělý, vidím, Nepotřeš motorovou, mám dvě motorové. Tak to pak mimo pořad. Ano. Malá myslím, že tady vzniká další spolupráce, nejen teda divadelní, ale i zahradní. Takže došlo pití. Já vám všem moc děkuju za krásný rozhovor. Děkuju Vlastimilu Čaňkovi, Miroslavu Hanušovi a Anežce Rusevové. A s tímto se loučíme a já doufám, že se brzo potkáme, pokud možno brzo, na nějakém divadelním představení. Já jsem hrozně rád, že jsem se takhle mohl s vámi zase takhle sejít. My taky. Já jsem, protože mě je hrozně, hrozně smutno po tom divadle. A já vím, že jsem blázen, protože moje žena mi říká, prosím tě, na to jeviště už neles. Já říkám, a proč? No, kdo se má dívat na takového starého dětka? Neptej se manželky, jo? Ptej se režiséra, když to... Ten má vždycky pravdu, plus ještě maminka, občas. Tak. No. Děkujeme moc, díky. Děkujeme. Naschledanou. Naschledanou.